všem zúčastněným, kteří se podílejí na již třetím ročníku Mezinárodního filmového festivalu Mental Prague Power, bych chtěla popřát mnoho úspěchů a především mnoho filmových zážitků. Musím říct, že idea tohoto projektu mě naprosto nadchla a já jsem strašně hrdá na to, že vznikla právě u nás, v České republice. Takže ještě jednou, vážní přátelé, mnoho filmových zážitků a hodně štěstí a úspěchů.